Západní pobřeží kontinentu lemují kordilery, které se jmenují v Jižní Americe Andy. Dělí se na severní, centrální a patagonské. V centrálních Andách se vyskytují náhorní plošiny Puny, z nichž největší je Altiplano. Podél pobřeží Tichého oceánu se táhne poušť Atacama. Na severu Jižní Ameriky leží Guajanská vysočina s ostrovními horami Tepuy. Na východě se rozkládá Brazilská vysočina. Prostor mezi Andami, Guajanskou a Brazilskou vysočinou vyplňují Amazonská a Orinocká nížina. V povodí řeky Paraná se rozkládá Laplacská nížina s úrodnými stepmi, nazývanými Pampy, v její jižní části. Jih kontinentu vyplňují vysočiny a plošiny Patagonie.